vstupuji tam opět u nového videa a společně se v tomto videu pokusíme zjistit jednu takovou věc, která zajímá nejenom mě, ale i možná vás, ale předtím, než teda půjdeme na samotný téma, já tady maličko tu hudbu stumím, ať to nehraje moc na hlas, protože pak to bude hrát ještě víc na hlas, až to se edituju. Takže v dnešním videu, jak už jste asi zjistili, podle názvu se pokusíme zkouknout nějaká moje stará videa a podle nich zkusíme určit, co se vlastně ve mně skurvilo, co vlastně se ve mně tak moc pokazilo, že ještě dneska nejsem na nějakých 2000 odběratelech. Schválně, jestli na to přijdem. A jako první bych asi tady rovnou ukázal video, které je beze zvuku. A je to vlastně video, kde se vlastně rozsypu na písek, taková napodobeně na Infinity War, je to vlastně trapcode disperze. Je to vlastně, jak oni to vlastně říkají v angličtině, disintegration, nějak takhle to myslím říkají. A je to vlastně efekt, kdy vlastně jsem se rozsypal na prach, já to ještě jednou zobrazím. Jinak si takovýhle efekt můžete pustit úplně sami na mém kanále Davova videa, je z roku 2018. Krátký je to asi na 10 sekund, zbylejch 5 sekund se tam nic moc neděje. A pak tady vlastně máte komentáře zase jako vždycky. Ovšem, občas se stanou na mém kanále i videa docela virálními a hlavně virálními u malých děcek, který prostě si nevidí do huby a hnedka píšou vše možné nesmysly, aby mě hnedka nějak vynervovali, jenomže já jim na to s prominutím seru. Abyste taky... A to tady trošku zvrátím zpátky. Možná maximálně sem. Ano, měl jsem tady menší webku, ale to proto, že jsem chtěl, abyste trošku viděli taky obraz a ne furt viděli můj ksicht, stejně si pořád stěžujete na můj ksicht. Takže ono je to asi jedno. Komentáře se tu sešly celkem dobrý. Měl si dát Estory, mohl to uhádnout dřív. Já popravdě ani nevím, kde je Estory. Jste trapný, vůbec nic nedokážete, ale honit si ego to jo. Chlapče, Demrelins, nebo jak ty se jmenuješ, Demrelins temný, já bych docela chtěl vidět tvoje videa, jestli teda nějaký máš, ale teďka točím videa o svém kanále, takže se na tebe koukat nebudu, a zdar. Ty ostatní komentáře jste si tam asi mohli přečíst, není na tom nic pěknýho, akrát jenom parta děcek si prostě nevidí do huby. Tady pak jenom třeba Warframe, pak nějak nejčastěji jsem natáčel WoWko, co tady jsem ještě měl questline nějakou. To bych se asi měl podívat. Tady docela často střídám ty intra, což jsem asi nemusel, a tohle to ještě bylo na Wars Words of Valor, a to bylo na jakém to bylo serveru, to tady asi nemám napsaný, ale nevím no. Tady asi to není? Je to vůbec tady? Ne. Počkat, Felsong, ale to mi nic neřekne. A ještě to byl Legion. Konečně je tu Battle for Azeroth. Já teda spíš z větší části budu radši kontrolovat videa, které mají tisícovku a více shlédnutí, jo. Protože ty malý shlédnutí mi asi nic moc neřeknou. Já jsme to tady hráli. No. V tomhletom videu převážně mluvím hlavně jenom o čem jsem tam mluvil. No vlastně o tom, že na Firestormu je konečně Battle for Azeroth, ale ještě ne úplně nejlepší, pořád mě tam z počátku zabíjeli. Tady nějaký komentáře zase. Ale sešlo se tu docela zajímavý počet lajků. I když asi bych je moc neměl počítat. Čau, dnes jsem začal hrát na Firestormě, hraješ ještě, chlape, teď... Tady ani moc nebyly žádný hejtovací komentáře, koukám, ale je to docela hezký. Aspoň taky konečně nebyly žádný blbý keci.
Jedeme kousek níž, tady zase jenom South Park, 20 shlednutí, viděl to spousta z vás už od Agraela, takže proč to tolik řešit. Tady to video, to Metal Gear Solid, mělo ku podivu během pár minut mělo 500 shlednutí, což u mých videí je naprosto nezvyklé. Takže se na to koukneme, tři dislikey, nic moc, nevadí, ale během chvilky mělo video takhle tolik shlédnutí a to jsem se docela divil, upřímně. Ostatní videa z Metal Gear Solid 5 nebyly úplně nejsledovanější a pak jsem tady třeba hrál ještě Skyrim před 2 rokama, ten bych asi taky měl časem možná dohrát. Tady jsem pak zase měl Metal Gear Solid, to byla vlastně taková moje první koupená hra na PlayStation 4. Moje úplně první hra na PlayStation 4, kterou jsem dohrál, byl Uncharted, všechny 3 díly, ty remakeový. Zázvor, blablabla, bla, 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 bla. Tady okužený metalový náramek, ten bych asi moc neřešil, to jsem prostě jenom tak chtěl něco vyzkoušet. Ale tadyhle u tohohle videa se sešlo úplně nehorázný množství disliků a nebylo to zrovna fakt moc příjemný. Takže počkejte, já si jen kouknu, dlouho natáčím, 7 minut. A kouknem. Takže schválně, jo. A jo. Vypadal jsem tady jako retard. Ještě oblečený, koukal jsem jako retard. 88 disliků, no to je zajímavý. Čau Dave, ukázal by si všechny své postavy, ano, někdy se k WoWku určitě vrátím a aspoň na nějakým serveru bych vám ukázal všechny své postavy. Bože, co to máš za kraviny, Dave, když si nejsi jistý s těma raciálkama nebo provkama, klikni na more info a tam máš snad aj lore. To už jsem koukal. Kámo, neuč nové hráče, protože se naučí stejné hovna, co víš ty. Prosím, fakt ser na to, udělej to provo v komunitu. Neber to jako hate, tak kde začít? Zase se po provoce setkáváme. Ježišmarja, chlapci, kolik vás tady komentovalo tohleto video, to je... Ach jo. No, tak koktání, ježišmarja, koktání, to je takovej můj největší problém, ale už po tolika letech to prostě moc neřeším. Tady to třeba dokonce bylo moje první video, kdy jsem poprvé po roce začal pořádně cvičit a už jsem se cítil trošku silnější. Jedno z jediných videí, a možná i poslední pro tohleto dnešní video, bych chtěl tady zkontrolovat, je video, jak vyrobit lepící pistoli, jednoduché. To má skoro 200 lajků, ale už i něco přes 100 dislajků, což mě taky trošku zamrzelo, ale pořád si aspoň pro tohleto video najdou si na tohleto video přijdou aspoň lidi, které to zajímá. Nefunguje, tak si měl možná špatně zapalovač. A až ti dojde zapalovač, můžeš si koupit zapalovač, takže lepší je tavná pistole. Ano, je to lepší, ale tak prostě tehdy jsem prostě chtěl tohleto video vyzkoušet udělat, tak jsem ho prostě natočil, no. Nevím, proč to ještě po tolika letech lidi tolik řešej. Ty jsi vypatlanej. Ať má radost, ne. Dobře ty, Dave. Za tohle máš u mě like a odběr, kašli na ty špatný komentáře, to je správně řečeno, kamaráde, ty si to zasloužíš. To tu 50 korunu přidám a koupím si tyhle jedině ve velké nouzi. Ty jsi mega kokot. Koukneme se, co jsem mu tam odepsal, jo? Koukněte se na vola a piču se Fetyho. No, tak ježišmarja, no, protože já Fetyho moc nemusím, takže prostě jsem mu to takhle odepsal. Aspoň jsem ho trošku vytočil. Ježiš. Chudák. T-
Tady asi bych se moc nad tím moc neohlížel. Je to jak jsem předtím říkal, jsou to vlastně jenom malí hloupí děti, kteří prostě si jenom nevidí do huby. Takže tímhletím bych to asi možná dneska ukončil, tohleto video. Já to tady vrátím kousek zpátky. Na zbytek videí se tady můžete kouknout kousek níž. Tady mám třeba Skyforge. Tady taky Skyforge. Možná se časem k tomu Skyforge ještě vrátím. Tady jsem měl samostatně video z Minecraftu, anebo Heroes of Might and Magic 6. díl. A nebo ještě jsem tady hrával WoWko na Draenoru, anebo tady s Dominátorem, který se mi z nějakého důvodu snad buď ty přezdívky furt mění. A nebo tady jsem ještě hrával hru Castlevania Lords of Shadow. Tak na to se asi kouknu, protože to mě docela zajímá. Já už totiž ani nevím, jak ta hra popravdě vypadá. Tašky tam ka mě jedou z kolí normálně. Co je, kurňa? Jo, tady jsem to měl asi rovnou stažený i s těma DLCčkama, nebo co, nevím přesně. A to je vlastně taky hra od Hideo Kojima, jenom jste vlastně nehráli za speciálního agenta, který měl všelijaký možný vymoženosti. Tohle to bylo taky vlastně pak později z budoucnosti, ale hlavně jste furt používali tu starou dobrou magii a ke všemu jste byli ještě upír. Takže taková trošku fantasy science fiction, no. Nic moc, no. Ale jako mně se ta hra celkově docela líbila. Jo. No, tak takhle teda ta hra nějak vypadá, no. Je to taková trošku magořina, protože ty výrazy těch anime postav v té hře, no, to byste asi moc na to koukat nechtěli, ale nevadí, no. Možná se k té Castlevanii vrátím třeba někdy na streamu, kdybyste chtěli, tak. A tohle to je, tady jsme už vlastně na konci. Tady jsem vlastně hrál třeba Skyrim, ještě s modama, to bylo vlastně, to jsem si stáhnul mod, který vylepšoval hru tím, že do ní přidal nějakou vilu, nějaký obrovský hrad, který byl jenom váš. Měli jste tam vlastní bazén, měli jste tam vlastní kovárnu i zbrojnici a všelijaký další vymoženosti. Tady jsem hrával Tekkit s kamarádem, Skyrim, tady úplně prvního Assassina 2, a nebo tady ještě moje první intro, a nebo tady moje úplně první video z WoWka, El Shaman jsem hrál, a nebo tady ještě 8000 shlédnutí Futurecraft, který pořád neumím vyslovit, ale nevadí, jo. Takže, já se na vás budu zase těšit příště, mějte se hezky. Tohleto video bylo takové, že jsem jenom koukal na to, jak jsem vlastně si vedl. A já doufám, že to jsme to nějak aspoň trošku prošmědili. Já si myslím, že se to hodně, takový můj výpočet, hodně se to asi zkazilo tím, že jsem přestal natáčet tyhle ty hodně známé hry a že jsem to přestal natáčet ve dvojici a že jsem to většinou natáčel pak sám a většinou jsem o té hře fakticky moc toho nevěděl. Teďko už je samozřejmě jiná doba, teďko už bych ty hry měl trošku lépe zvládat. Takže asi tak, no, ale asi se vrátím k té Castlevanii a možná i k tomu Skyforge se vrátím, ten mě taky docela bavil. Takže mějte se hezky, čau a doufám, že se asi spolu uvidíme u příštího videa, třeba z vaření, z pečení, z čehokoliv. Tak ahoj.